Tohle je taky zajímavá věc, co se teď objevilo, toho si prosím vás všimněte, začíná takový fenomén čeští důchodci. Jednak asi 30 tisíc důchodců si přerušilo braní důchodu, to proto, že když si to přerušejí na den třeba a pak zase obnovějí, tak si ušetřejí příspěvek 25 tisíc ročně nebo slevu na dani a minister Kalousek už se nechal slyšet, že tohle jim neprojde. Že budou kontroly všech jednotlivých důchodců a že doplatějí ty peníze i penále a nebude nikomu nic odpuštěno. Čili tuneláři z kriminálů ven a z trestních řízení a důchodci do kriminálu. Tak, no tak tady máme to, že Klaus ještě udělí milosti, Veseckou navrhl na zástupkyni ombudsmana, to už jsem říkal. A tady prosím vás, ještě k těm důchodcům. U Domažlice otvírá domov pro německé seniory, lákají je třetinové ceny. No, ty seniory tolik ne jako ty příbuzný, protože ono to stojí dost peněz, tak německé rodiny dávají svoje rodiče a předky do českých domovů důchodců a my je budeme dávat, teda abych to opravil, nás budou dávat. Prej se objevilo Thajsko taky. Čili kdo jste starší, zájezdy už si nekupujte. Budeme jezdit, až se budem divit. Tak, to by bylo všechno. Co vás je tady pan Odvárka? Jo, dobrý.